který máte nahoře v kartě. Za chviličku tam už bude 100 000, blížíme se k tomu fakt hrozně moc rychle a já bych byl moc rád, kdybychom to dali do konce roku. Budu moc rád, když se kouknete a jdeme na videjko. Čus, já jsem Došim Rinka, dneska jdeme Došim Rinko ze žvejkačkovýho simulátoru a dneska, ano, máme tady Vánoce, lidi, dneska jsou Vánoce, což je největší pecka. Prostě všichni se těšíme celý rok na Vánoce, ano. A já jsem se proto rozhodl, že vám nadělím to, že vám tady natočím dneska ještě jeden díl ze žvejkačkovýho simulátoru. I když dneska už vyšlo jako jedno videjko, sice to nebylo žvejkačkový simulátor, ale vyšlo další jako videjko. Nicméně, že tím pádem dneska máte dvě videjka, doufám, že jste rádi za to. A samozřejmě mohl byste mi dát třeba i like na toto videjko, pokud je 500 lajků, budu hrozně moc rád, protože dneska lidi, co jsem tak koukal, přibyl zase nový update. Ano, v sobotu vyšel update číslo 5. V neděli, což točím momentálně dneska, vyšel update číslo 6. Já úplně čumím, co se sakra děje. Ten cápek evidentně se nova nudí a má hrozně moc času, takže prostě normálně najednou tady vydal dva updaty prostě za sebou, říkám si, hej, co to je, jako, je to super, neříkajte, že ne. Takže jo, dneska se konečně na to podíváme, co všechno normálně teďko přidal. Co jsem tak koukal, teď to mám i otevřený, tak vám to možná asi tak nějak přečtu. Vyšlo teda nový vajíčko, ve kterém teda jsou lehčí spray dostávaný legendárky, takže díky bohu za to, že konečně dneska bychom mohli získat legendárku. Doufám v to. Uvidíme, jak to dopadne. Sice je to teda všechno v tom světě, kde máte prostě samou tu zimu, v tom vánočním světě, ale to vůbec nevadí, aspoň budu mít vánoční legendárku. Třeba zkusíme to nějak vyměnit. Já půjdu ještě tady do čtvrtýho léru, kde si vyměníme coiny za džemy a pak si vyměníme džemy za candy caney, prostě bude to pecka. Tak, potom co přidali, co jsem tady tak koukal, takže nějaký nový nelimitovaný pety, co jsem tak koukal, pak tady přidali i nějaký snad nový další pety právě z toho nového vajíčka, což taky nevypadá vůbec špatně, samozřejmě furt jsou ve slevě ještě by ty věci, takže to je taky nějaký fajn, tady díky moc za to. Pecka, to jsme si vyměnili, ještě se bereme tu čestku. No a co tady koukám, ještě buffnuli Cocoa a Frost pety, což je celkem taky pecka, protože tyhle ty pety já jsem sbíral minule, že aspoň máme nějaký lepší teď momentálně. Tak, já půjdu teď momentálně teda do toho vánočního světa, kde si teda vyměníme za 13 milionů si vyměníme právě džemy, uvidíme, kolik z toho dostaneme. Podle mě je hodně dost teďko toho. Čuž na to, tady máme teda Christmas Egg, což je teda úplně totálně nový vajíčko, kde máte teda jakože větší procento, i když ne zase tak velký, ale daleko větší než třeba tady u tohohle. Víte, tady máte 0,27, tady máte 0,6 na tu první legendárku, což je prostě pecka. Takže doufám, že dneska nějakou legendárku otevřem, budeme otvírat tady tohoto vajíčko a mohli bychom se ještě jít kouknout, jestli třeba náhodou tady nemáme ještě nějaký jiný update. Já zkouknu pár do druhého patra, to mě zajímá. Tady máme teda, že jo, čestku, kterou bych samozřejmě měl ale otevřít až potud, co si equipnu právě ty pety. Takže já si tady vezmu tohleto, vezmeme si, co my jsme to měli z minula, že jo. My jsme tady měli toho Arctic Foxe, ty si vezmeme dvakrát, mám krát 81, protože to je prostě pecka. A pak tady máme teda toho Jollibeta, ten je za 40, nebo tady může mít ještě, to má 6, 37, to asi nechce, 31, asi si to mám dal momentálně, 45? OK, tak to je tady daleko lepší, proč bych se nevzal, ale 45, takže tím pádem ty půjdeš do háje a já si vezmu tohodle jelena. Dobrý, pecka, tak vezmeme čestku. 250 tisíc jsme získali, mám teda teď 4 miliony, což je dost. To je sakra dost. Jo. A ještě potom, co si vyměníme, dají tady ty džemy, tak to bude ještě daleko víc, jo, takže máme se dostat na co těšit. Jo, a taky, co bych zapomněl, přidali novou čestku, která se spavnuje právě v tom vánočním světě. Spavnuje se právě na těch obláčkách a podobně, takže určitě ji dneska najdeme. Tak, teď to teď momentálně vyměníme, získáme za to 1 milion, no tak proč ne, 1 300 000 to jde. Tak, pecka. Jdeme teda, máme teda 5 mega, takže dneska budeme otevíračka jak svin lidi. Já doufám, že se na to těšíte, protože hej, já bych chtěl fakt legendárku získat. Prosím, ať získáme z toho legendárku. Byla by to velká, epická věc, jo, bylo to fakt super. Hele, šup, festiv čestka, pecka 1,3 milionů dalšího. A ještě půjdeme teda na poslední layer, to je tady.
a z toho získáme taky právě ještě nějakou tu čestku velkou, že jo. Ale, ne, ještě neukázal se tady, protože ten chápek to na tam zbíral. Jinak ta čestka, vidíte, že tady jsou všude samý červený čestky, tak ta čestka je, ta nová, je modrá, by the way, jo, a je hrozně velká. Takže já doufám, že se nám tady nějaká takováhle spavne, protože by to bylo vážně epický, ale spavnula se jenom červená. A tak to vůbec jakože nevadí. Všechno mu to vybereme. Ale modrá, čuž na ní, to je ona, to je ta epická nová čestka. Takže to je fakt jako pecka. Tak jo, vezmeme si tady teda Santa Clausovskou čestku, máme 9 milionů lidí! Oho! Jdeme otvírat lidi, fakt jsem hodně zvědavej, co z toho dostane. Budu doufat, že dostaneme nějakou pořádnou věc, protože to prostě musíme. Musíme z toho dostat prostě, hele, nemá to. Pet inventory. Za to se omlouvám, to jsem jaksi nečekal. OK, hele, tyhle vyhodíme, to opravdu nepotřebujem. Ty taky fakt teďko nechci. Můžeme i tohle vyhodit, Frozdír, to taky nebudeme potřebovat už nikdy. Delete, pecka, vám můžeme vzít 15 petů. Jdeme na to, hele, schválně, co dostaneme ze stromečku? Ahoj, unikátního, pecka. Na začátek je to fajn, že jo? Proč ne? Jdeme dál. Peppermint doggy. OK. Peppermintový pejsek. Dobrý taky ty, kráso. Oh, shiny peppermint piggy. Lidi, pozor, my jsme získali teda shinyho. Aká, no to je 29%, jo, ale na to, že máte shiny, to na to už jsou jako menší procenta, jo. To je celkem rare, abych se přiznal. Takže díky bohu máme teda novýho peta, který je shiny. Candy Golem, ok, toho už máme. Jo, by to něco lepšího, prosím. Dobře, tak to asi tak moc rádný, když jsme to získali po druhý, shinyho. Oh, Star Dragon, rare, nice, lidi, máme novýho, máme rareovýho. Dobré, jdeme dál, pojď kam. Dostanem tu legendárku, věřím v to, Peppermint Piggy, toho jsme teda už sice měli, ale shiny, nevadí vůbec. Oh, Star Dragon další. Pecka, nechám se dolíbit, prostě v pohodě. Další Starry Dragon, ok. Chtěl by to epickýho nebo legendárního teďko, už jenom tyhle dvě věci nám chybí, prosím. Peppermint Piggy, bože, prosím, tři pety už mi jenom chybí, tři pety mi chybí. A budu mít celou kolekci, prosím, chtěl by to. Peppermint Piggy zase, boha. To je hrozný, no tak, prosím, legendárku. Tak nic, no. Ale snažím se, lidi, snažím se, jo. Bohužel, hra mě asi nemá ráda. A tak mi pořád furt neděluje ty nějaký ty stejný pety, no. Hele, tohle dáme teda pryč, protože toho fakt něco nepotřebuje. Stačí nám jakože jenom jeden. A delete, pecka. Jdeme dál. Prosím. A Candy Golemu zase, dělají zelegraci, prosím. Pojď. Oh! Shiny Starry Dragon, tak to je ale dobrý, počkej, tak to se nebude kouknout na toho shinyho. My ho máme, ty kráso, shiny, počkej, kde je, tady je, krát 50, tak to můžeme odstranit tady tohodle, to dáme unequip a dáme si právě tohohle shinyho, pecka, máme novýho pecka, dobrý, tak jo, pokračujeme dál, pojď, legendárku, no tak lidi, napište do komentářů, jestli mi věříte, že dám legendárku. Já bych mohl dneska tu legendárku dát, když to stojí jenom nějakých 125 tisíc a já mám ještě dalších 7 milionů. Prostě neříkejte mi, že to dneska nedám. Mám takovou velkou šanci, že bych mohl získat legendárku. Ale prostě, ta hra mě nemá ráda. Nemá mě ráda, boha. To je hrozný. Zase piky. Pořádný petifu nepadaj. Hele, Starry Dragon, toho mám! A já chci epickýho, kámo, pojď! To tak! Ne, dostaneme doggyho. Pejska dostane prostě, no. Na féra. Zase. No tak, ale už mám zase plný inventář petů, tak co odstraníme. Odstraníme tady těle ty prasata, ty fakt jako totálně nechci. A pak těle ty golemy dáme pryč a dáme pryč ještě tady, my ho máme dvakrát, že toho shinyho. Kolik mám krát 22, no, tak to je pěkně shit, ale nevadí. OK, jdeme dál. Jasný. Otevřeme další. Prosím. Něco jinýho. Fakt to chce už něco jinýho. Nebo já se naštvu a pokud do 5 milionů nedáme něco pořádného, alespoň tu epickou, tak půjdeme nahoru, jo? Půjdeme nahoru a budeme otvírat ještě ty čokoládový.
tu horkou čokoládu, že jo? To bychom mohli, si myslím. Tak pojď, kámo. Ne! Co ten pes pořád, dej boha. Ještě 1 100 000. Candy Golem, pecka, no. Pojď. No tak, furt jenom rare nejvíc, boha. Šup! To je hrozný, lidi. To je hrozný dilema s toho. Proč to furt nejde? Ty si děláš fakt legraci, 700 000 ještě máme. No tak, no mám pati mě tady full, tyjo. Já nevím, on mi to fakt nemá rádo. Otevřeme, necháme si tady tohleto. Tyhle ty tady nechám. To asi tak nějak všechno, ok, delete. Pecka, otvíráme ještě jedno. Kolik máme ještě? Kolik máme ještě coinů? Ještě 500 000, tak ještě dvakrát to můžeme otevřít. Možná víckrát, počkej, sorry, víckrát asi. Ale zatím teda vůbec nic, ne? Asi možná koupím takový ten upgrade, že můžete otvírat po třech, protože to takhle jako daleko bude lepší. A hlavně nebudete se tak prostě jako, no jak to říct, prostě nebudete z toho tak vynervovaný, že prostě furt musíte otvírat jenom jednu. A dostáváte furt jednu a tu samou blbost. To je hrozný. Hrůza a děs. Hele, tady to odstraníme a golema dáme do háje, tohle dáme do háje. No a delítnem to. Dobře, no tak jdeme teda nahoru. Máme 5 milionů a jdeme teda koupit nějaký ty věci z toho čtvrtého patra, protože tohle to fakt není možný. Ale tak ještě vezmeme tady candy gainy. To se všechno hodí. Aspoň třeba díky tomu budeme mít ještě možnost mít další pety. Uvidíme spíš, jak to dopadne. Hot cocoa nebo frost? 250 nebo 300 pade. Ale tak bereme hot cocoa nejdřív z začátku. Když tak potom, aha, ano. Na začátek tady máme samozřejmě klasického, úplně nejnormálnějšího peta. O, oh, čokoládový netopírek, pecka. To je ten unikátní, to je ještě rérovej, prosím. Tak ne, ale rérovýho bychom mohli získat, kolik on má, 14,5%, to není tak jako málo. Ohoho, ok, kolik máme? Ještě máme 4 miliony, ježiš, úplně v klidu, úplně v klidu. Oho, epickýho! Kecáš. Ukaž to, kde je epický. Já ho nevidím, já se, tady je. Krát 67. Teď má sice 87, ale nice. Tady tohle a neekvipneme. A ekvipneme si tohle. Pecka. Máme teda novýho. Čušť na to. Úplně jak se zlobí, ne? Dobrý, tak jsem rád, že máme epický. Máme novýho. Aká teda legendární a rareový ho nemáme. Tady na to není brá 29%. To je docela dobrý, ty krásy. Hodně dobrý. Ale otevřeme ještě tyhle ty. Uvidíme, kolik to z toho získáme. Já si myslím, že asi budu muset asi inventář jaksi trošičku promazat s těma petama. Ice Bunny ho dáme do háje. Chocolate Beta taky dáme do háje jednoho, protože ho máme víckrát. Delete. Kolik máme místa? Ještě máme místa dost. Pecka. OK. Ice Deer, unikátní. Co tady v podstatě nám chybí? Nám Epic a Legendárka nám chybí. No to už ale bude rychleji se kube pryč, protože o to stojí i víc peněz, že jo, hele, už to budeme za chviličku mít konec, bohužel. Rérovej, jasný, epický, prosím. Rérovej. No tak, pojď kámo. To je hrozný tohoto. Hrůza a děs lidi, prostě ta hra mě nemá ráda. Rér zase. Ježíš, no tak, hele, mám inventář zase plnej. Úžas, teď jsem to vymazával, boha. Arctic Fox, Chocolate Bear, tady vás dám do háje, dobrý. Mám teda poslední 3 pokusy, si myslím. Ice Bunny, ok. Druhý. Ice Bunny. A my potřebujeme 320, 350, protože to my si nekoupíme, tak si koupíme ještě velkou čokoládu. No, Chocolate Bear, wow. Jako kdybych to nečekal. To je na prd lidi, já se vám přiznám. To je hrůza a děs. Hrůza a děs. No, co se dá dělat lidi? Já myslím, že pro tohoto videjko to asi bude stačit. V tomto videjku jsme právě jako jenom otvírali, takže získali jsme aspoň epickýho peta, za což já jsem hrozně rád. A
Nevím, v čem teda bafnuly ty legendárky, mně to teda nepřijde, že by ty legendárky jako nějak lépe padaly, ale je to na prd. Doufám, závěr jako líbilo, pojďte like a my se vidíme ještě jak někdy příště u dalšího videa se žvejkáčkovýho simulátoru. A hlavně vám přeju všechno, ne, všechno nejlepší to taky, ano, ale bez nejí Vánoce. Užijte si to a ještě můžete do komentářů napsat, co jste dostali k Vánocu. Jo, budu moc rád. Mějte se a zatím. Čus.